pomalu, strašne pomalu. Polož. Je to teplý. Nějak se nám ohřálo. Thank you.
71 mm až po španělskou železnici. Takže v podstatě je to schopno projet všude. Nepomůžete nám někdo, je to dost hodně těžký. Já jdu. Já sám. No tady, že bychom to vzali na té straně, je to těžký. Jo, zkusit to středu. A opatrně, je velmi vysoko, aby to nespadlo z trojnou. Thank you.
máš auto? Nie, tak, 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 t